Začínám. Jeden. Jo, čau lidi. Byla to teďka trošku ve zmatku, protože jsme teďka nejeli do hry. Ale dneska to bude další video tady s mistrem Davosem. Vlastně žádný video jo, dělali jsme s ním Only Up. Tak to bude tady video s mistrem Davosem a kolečko na myši. Jo, mně se prostě kolečko na myši, nemůžu to zbraň. Takže jsou plebové, jeden nok. Dobrý. Jsou to strašný plebové. Ale teda máme tady hero buildy 1v2 a já počkej Davide. Já možná zemřu, jo počkej, já se hodím bunkr. Bunkr. Tak. Crack. Tak ten jeden to rage quit. Ne rage quit. Kámo. Jsou nějaký docela jako plebíci, tak další gol dáme ještě jedno. Teď mají free skiny, kámo. No a já nemůžu, mě se seklo přes obrazovku round win, dobrý. Taky. Máš bunkr, mi to píše. Mám, Bacha, no taky mám to. Už nemá. No s tím už nemá. Hej, to jsou fakt nějaký jako plebíci, jo. Máš bunkr? Počkej, já mám tu. No skin crack. Nice, co dal no. Ten crack. Zbaček. Dětka. Byl prostě crouchoval, asi jsem si myslel, že nejde vidět. Krásný zápeček, jenom metr. Tam oba dva dostali crack, minimálně. Já dostal ale nok. Ach jo, teď se cítím velice trapně. Krásno, jestli mě zabije. Tohle půjde na YouTube. No jasně, tohle na YouTube. Měl jsi někdy, Davide, měl jsi někdy YouTube Kids? No. Já jo, kámo. A já jsem se na to normálně legit, já jsem měl i nereálné, ale já jsem na to koukal na reálné. Teďka to dám YouTube, který mu bylo asi tak 12 bych si a budete se na to koukat. Proč tady nebyl jeden round třeba jim Co? A dám mu snipe. To byl bac. Dobře. Poslední kolo a bude 10-0, kámo. 20 ten. Tady dávám si banánu. Crack. Nice, skáču. Tak, easy 10-0. Pojď lobby. Tak už mám tady 272 bodů na téhle hře. To je jasný. Je tady teďka tryhardí adventure na mobilu, kámo, protože chci vyhrát 200 gemů, ale nějaký skibry tohle mě předehnal. Už to tady tryhardí. Ty vole, to ne, možná 40, to nedám. To raz jsem to mohl. Stanu na to. Jdeme ještě jednou. Ale třetího května bude spolupráce na Star Wars. Yes, já miluji, to bude jeden Star Wars, kam my jsme měli ve škole, kámo, nebo posledně se koukal. A kámo, my jsme dávali filmový kvíz, protože jsme měli volnou hodinu. A kámo,
že jo, všichni, my jsme byli s Dírkou, jsme nejlepším kamošem prostě první, ne? A všichni ostatní na druhém a třetím místě prostě 5000 bodů, 6000 bodů a my na prvním místě nějak 500 000 bodů, kámo. Myslím, třeba 500 000 bodů. Protože tam můžeš že jo, vylosovat jako třeba 3krát, že se ti strojnásobí jako tvoje, jako to, že jo, to je good. Tomáši, jsi tady? Jo. Dobrý. Ne, tak pojď tím jedna. Yes. A pojď ty. Random comp. Tak kámo, Oh, tu shit. zdravej, co bude. Ne. Kámo, to je červený superhrdinost. Jo, takže doporučuji ti vzít si pumpu. Nebo tu, asi ne, hele, asi Já mám tu tu gatekeeper. gatekeeper, já mám. No, to A mám. snipu. Tady je. Není. Já používám Tak tady to. Jo, tak to AR-ko asi, jo. Warforce, no. Nebo O, tam se- DMR-ko. Já se vezmu DMR-ko. Ne, vezmu Jo, si to tam se AR. takový zminula. Už mám Já ne. zminul. Já jsem tady to ještě nehrál, když to střelit mi. Jo, on má floss? Přestaň. Já chci slyšet floss. Jo? Tam. Hele, pojď. Hele, už na 3. OK, jdem na ně. Já mám blesky. Třikrát super, Dostal. na to život, naštěstí mám banán od toho. Kde? Kámo, ty blesky Kam jsou to za zase? To jsou zase nějaký klebové, přijde. Jako ta super hrdinka nepřijde dobrá, ale... není dobrá, no poslední. Ale tady toho nezvládnu, ale dal jsem mu za 82. Je tady vevnitř. Už ne. Už je to. Ty to má? Yes. Kámo, super hrdina to rage quitne za chvilku. I když na rage quitne, No, já mám 80. super hrdina crack. To tak vysoko, kámo. Mazeš. A já. Kámo! Okej, už je nebudu rushovat, Ok. Už je to takový... Snipe! Dostal headshot snipe! Jeden snipe! Dole. Já nedělám přebíjel, Taky nemám já přebyto. srandu. Protože ono se ti to zbrokládá, spavne to třema nábojem a Měl jsi s tím přebít, Já si to bavit. Je stroka. Krásný. Aha, On měl kámo celé, on měl ještě shieldy. Jeden 90. Dostal crack, super hrdinka crack. Měl být. Yes, 3 kámo, to je zatím na finál. Jestli máš blesky, tak hnedka nastav. Kámo, ty jsi odpinkl do zóny, kámo, Mě ale to úplně. neodpinklo zase vůbec. Já jsem se odpinkl na strom. Já chci to na zónu, kámo, já chci to na zónu. Ta oranžová crack, já jsem na stromě, oni o mě neví. Super hrdina na mě. Super hrdina má jedno. Tady. Kámo, děláš ale tak srandu. já mu dám To vždycky vyhrává za ta super 80. hrdinka. Jeden nok. Jednu jsem Jo, musel vidím. Já si dám Ale banán a super rašu. hrdince jsem nedal. Super hrdince jsem bohužel nestihl dát. Yes! Sorry. Easy. Ne, zase jsem měla damage. Kámo, zase nemůžu hejbat kurzorem. Super hrdinka. No já nemůžu hejbat kurzorem. Jak to? No já mám zbytou myš, naštěstí prý někam dá jeho myš odločit, takže dobrý. Já mám rozbitý kabel, ale občas se to sekne, občas ne. Jsem někam
A netrefil Jo, jsem bacha, jí. je to máma. Ona vlezla ke mně. Nice. Pláč, 1v2, kámo. Koukej do vzduchu, kámo, sleduj. A to si to dostali gol. Já jsem udělal 26 ve vzduchu, kámo. Takže lidi jako prospekt, hry, teď mají Porter je Já tady mám to super hrdinka, no? Yes. Kamo, tak počkejte docela trochu, pak. Mám Ani to asi hrát. Tlačky. Má podobný. Ani jeden. Dostal ne, já jsem tam protože já jsem byl... No já jsem mu dal kámo total track. Dostala. Vůbec nevím, kámo. Nice. Yes. Hezky. Kolik nám ještě? 2 výhry. Yes. Já jsem dal tak Dostal. já jsem Nevadí. dobrý. Ok. Snipa. Ok, nevím. Super hrdinka, Kámo, ten cápeček se nějak zlepšuje. Kamo, ne. Davide, postav. Nemám. Ne, ty nemáš. Já nemám. Ty máš. Jo. Letím na něk křídlama. Tak ne. Já taky. Jeden na něm křídlama. I think, že to nepohnulo. Dobrý, jeden no. Bacha, tady dobrý, no. Dostal. Mám to. Já jsem ona šla a já jsem měl úplně stejně jako ona. Well. Mám klingry a shotgun. Já mám křídla. Je 30 každej. Tam byl ten no, Ona crack. třebím. Dávám flowberry skudu. Nice. Nebo jdeme Okay. jdeme jiný lobby. Jdeme Tady jiný lobby. Já nemůžu, jo dobrý, můžu.